Hello lidi, já vás zdravím, tady Double Cizik, prostě Dublíček a v dnešním videjčku jsme teda v knihovně a viděli jsme toho knihovníka našeho krásného a já tohle natáčím už po druhé tuhle misi, protože tohle záším, se mi nenahrál zvuk od mikrofonu. Takže. Za chvilku tady potkáme toho jednoho negra. Nebo tady nám ještě osoba? Nevím. Tak jo. Já vůbec nevím, co jsou tady to vůbec za zvířata zač. Tak. OK. Zůstaň. Jak po mně chtěl už. OK, za chvilku potkáme toho hnusáka. A je s tím prdel. Ty, já si musím dát masku několikrát. OK, jdem na to. Tak. Šup. Снова был наедине с ужасом, и мне предстояло взглянуть ему прямо в глаза, в прямом смысле этого слова. А то слово «тадитен». Почекат? Тен ма прделку красную. Úplně úžasnou. Že si do ní vystřelím asi. Počká, to tu vlastně potkám dva kokoty. Jednou zabiju, hnedka druhý skočí. Jsem s ním tady právě že bojovala nevím kolikrát, byla jsem docela prdám. Já jsem se o těch 120. Počkat, kolik mám? 22 jich mám. Zase maska, tady budu několikrát měnit masku, jo, takže to bude hrozný. Nevím, buď to mám bulí nebo nevím. Tak já jdu do něj, jo, koukej ty, jo. Nebo nejdřív ukážeme si jeho tvář, ale je fakt hnusný. Ticho buď. Počkej, není tu něco. Ty vole, držu bu. Protože já pak nahoru sem nemůžu vylézt, jo. By tu mohlo něco být. Tady někdo leží. Oh. Tak jdu do něj. Ano, zase mění masku. Máme nějaký blbý filtry. A ještě jednou. Tak. Ukážeme si jeho tvář. Ahoj. Pane veliký. Takže máme ustupovat. A on jde furt ke mně. On jde furt ke... Tak ty jsi hnusnej! Já ti tady ukazuju! Že jsem hodnej, že jsem dobrá, že bych tě nezabil nikdy, ale ty jsi taky hnusnej, že ty bys mi jenom chtěl bouchnout, já jsem jako pomalu ustupoval, já jsem pomalu ustupoval jako jo, počkej, ty mě ale zabiješ, počkej chuku, musím najít taktiku, já jsem jako pomalu ustupoval, a ty po mně teďka skočíš jo, tak to jako ne kámo, to jako ne ty negře, pojď sem ty zmrde. Tady máš díru. Ježiš! Počkej, nabijím. Jeeeeee! Je zmrdy. Tak to ne, zmrdy. To ne. Je, jsem se trefil do zdi. Ty jsi hnusnej, že si máváme ruke hore, hajzle. Dáme si pauzičku. No pojď hore, ruke hore. Fandíme. Je, on je můj fanoušek negrovský. Yeah. Fuš, radak si chtěl udělat. Jsi mrtvé, teď skočí jeden ještě. Kde? Kde je pán u nás úžasný?
Vymění se masku, protože ten má asi blbý filtr. Tak šup, kde seš? Tu není. A teď bude taková honička, nevím, jestli to mám proběhnout. Nebo jestli jo. Teď si ukáže vlastně, jo, vlastně teď. Zničíme to. Co to vlastně mohlo otevřít? Ticho buď. Pojď sem. Počkej, já zkusím ukázat můj tvář. Ahoj. On jde furt ke mně. Počkej, já chvilku na ní budu čumět. Nebo budu couvat teda. Necháš mě už? Nenecháš. Tak já jdu proti tobě. Má někde penis? Ne. Furt na tebe čumím. Nech mě. No? A? Aha. No? Máš smůlu, co? Udělal jsi jako, že nic nebude. Tak jako, dobře. Ty jsi cigán, hnusnej. Ahoj. Pojď sem. Kolikrát ke mně tě půjdeš? Čiky čiky! No? Čucháš? Čuchal mě. Takový zajímavý zvíře, ale to úplně pěkně propracované, koukejte jo. Koukejte na jeho tvář. Ne, opovaž se. Dobře. Hodnej. Ježiš, já jsem debíl! On mi dal tři ty! Já nechci chcípnout! Počkej, tak, už mám taktiku. Je, tak teď nemám. Au. Počkej, já si dám jenom. To já nechci chcípnout, protože už jsem dost daleko. Tak, teď můžu skákat. Tak ty pojď, cigán. Vidíte, jaký to kokot je dobrý vystřelit. Jo, teď jsem se jel doprava. Stačí taková taktika, furt skákat a nevím, jestli natáčíme, a sakra. Jej, negr. Počkejte, až budeme ještě dál. To ještě už hnusnej negr. Já jsem mě potřeboval přes 200 nábojů, no není. Aby umřeli. Je, he died, ježiš. Počkej, mám nějakou zničenější masku. To je jedno, a koukej ty, ten zmrt, nezmrznul, zajímavé. Ok, vyměním je filtr. Jdeme sem. Tady někde letěl kokot. A jdeme sem, nejdeme sem nahoru. Já to tak neprohledával tady. To nebyl čas. Tady bude, ne? Teď jo, čum to jo. Bu. Ty, že mají oni opravnější masky. Vidíte, tady tu zeď. Ty cigáne? Ty jsi cigán. What? Zučon. Čum to jo? Teď. Yeah.
odcházej. Je nasraný. Je nasraný, já to nevím proč. Aha, jsi velký, no. Velký pán. Ale já se tě nebojím stejně. Pěkné, perdel. Víte, víc to já tě opustím. Se nemůže stejně, doufám. Holy lala, Flutter. Vidím, že to dost lidí umřelo na ně. Záchody, taky zajímavý. By mi zajímalo, kam to padlo, když sra. Tady hovno, tady kabel. Tady kablík. Ten nešude asi. Oh, maska, ne baťuže. Dávím si náboje. Yeah! Já si prděl! Oh, ty jsi hnusný. Ještě to přibližuj, že jo, ty debil. Fuj. Nechápu, jak to je toho, někdo mohl mít infarkt. Mrde. Pojď sem. Kde seš? OK. Víte co? Hejka právě že... Tomu se taky nepřibližu. S tímhle jsem se tady právě dostal dlouho. Taky pixelový. Moje baterka se z něho posrala. Fuck off! Takhle to bylo udělaný. Aha! Moje to tady udělaný, že ho necháte bejt? What? A já se obozavu, takže tady tohle animace jsem neviděl. No furt je. Prozatím. Ty vole, jsi hnusný. Ty vole, ty mi tady bude strašit furt, ne? Ještě jeden, tady tudy. Je, ahoj. Ty ale ty jdeš po mně! Hudli, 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 hudli. Je. Je! Je se. Ne, já tady nechci být v tom obrohu, nekře. A, dobrý. Mám lagy. Je. Do prdele ho taky můžu přecházet.
Ty vole, ty kokot! Ty vole, ty jsi debil! Vejď, tak. A do piči! Ty jsi debil! Ty jsi debil! Ty jsi debil! Co si děláš, prdel, znovu tady tady? To se mi nikdy nestalo, to jaký random, nebo co? To je hnus. To je hnus. Víš co, na tebe seru. Oh, jsem neměl, jsem neměl chodit. Ty vole. Tudy. Tudy rovně. Co? Hej, tohle je strašná haluš, tady to. Já taky než se tady z toho dostal, to trvalo. No mi tam. OK, jak si libo přeje. Tak za chvilku tady potkám toho hnusáka. Teď kudy? Tady tudy rovně, jo. Ne. Že tu víta? Není. Plik, plak, plik, plik. Ty jsi někdo. Vezmi si hnusnej. Ale fakt, ten vypadá divně ve tmě. You're okay? Tak jako nic jo, tak nic no, tak jako nic no, tak jo no. Tak jo no, tak nic no. Kolik mám mít no? Tudy rovně. Tudy doprava. Jdeme za mnou běžit. Tudy? Tam. Tak tudy. Tudy. Radši vyměním masku, ať nemusím pak. Tady zase musím vyměnit. Tudy. Furt tudy. No? Tak tudy. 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 Yes, mám to. What? Teď mi to nepovedlo zase tak dobrou animací, ale v pohodě. Wow. A kurva. Oooo, Rambo. Byl docela dobrý váč. Ne. Ah, oh, that ass! Good ass, good ass. Ow. Oh, fuck. OK, teď potkám ještě hnusnějšího někdo. Čumte. Tamhle se je schovaný.
Vidíte ho, vidíte ho. Jak tam úplně schovaný. A teď sehnu, jestli bych dokázal sehnout. Tamhle. A já jen tak vystřelil. A on běžel tudy. Ne, on jde po mně. OK. Tak to není to. Vidíte, jak ještě hnusnější. To ještě, ty vole, to je jenom Spider-Man, vole. Co kdybych tě nechal, chůku, bez střelby, a nechal bys mě? Tak ne. Já už normálně zabiju. Ale fakt jsem ho nemusel normálně zabíjet, on mě běžel a mě prošel tím výtahem. Debil. Já už se těším, až tady budu z toho pryč, protože už jsem taky byl pryč a úplně tam byly kruté náboje, všechno, ale pak byla těžká mise jak svině. To taky budu asi hrát po několikátý už asi, ty vole. Jej, nech mě už ale. To bylo do hlavy. Tak. OK, ty bychom mohli dát bez toho, aby jsme zabíjeli. Tak. A já vás teda nechám zase pryč. A jak tady vidíte krásnou fotku, uvidíme se v dalším díle. Ahoj. Já neznal nikde iskať, ni daže jak vyglídělo to, co já pytal se najít.